Tak jo, ahoj, dobrý ráno. Já bych chtěl uvést tady tu prezentaci, která se jmenuje Hearing Aid. Zpracovali jsme ji ve společnosti Quanty ve spolupráci s nadací Vodafone Česká republika a tady ten blog by se měl zabývat především real-time zpracováním zvuku na různých platformách. Ty platformy jsou dvě, víc neděláme, děláme Android, iOS, teďka nové Windows Phone. Abych se krátce ve stručnosti představil, kdo já jsem. Jmenuji se Vratislav Zima, tady jsem vám vybral nějaký fotky, aby jsme se rychleji poznali. Jsou to jakože fotky z Facebooku, tam jsem jakože někde, to většinou z nějakých akcí. Kdybyste chtěli, tak ještě e-mail přikládám, můžu vám poslat zbytek fotoalba. Tak, pokročíme dál. Já na úvod bych chtěl nejdřív popsat tu aplikaci, co to vůbec je. Potom bychom postoupili k tomu, co my jsme vlastně nejdřív vůbec, tady se to hrozně vazbí nějak divně, co my jsme vlastně vůbec potřebovali k tomu, aby jsme mohli začít implementovat něco pro ty telefony, pro ty jednotlivé platformy. Mně se líbila myšlenka, co říkal Petr Dvořák, já nevím, jestli tady ho neurazil, já nevím, jak se jmenuje, ale je z InMindu, jak říkal v tom keynoteu, že aktuální trend je spojovat jakoby ten Internet of Things a my jsme vlastně něco podobného udělali na tom Hearing Aidu. Jo, že to naše, ta naše přidaná hodnota je vlastně v tom, že my tam nemáme klasické věci, které se dělají, ale použili jsme prostě složitější algoritmy a nepoužili jsme, jakože nebyli jsme my, kdo to tam vlastně přines, ale sehnali jsme se externího člověka, který je v tom specialista a toho jsme vlastně využili k tomu, aby on nám tam přines to know-how, který my bychom sami jako nikdy nezvládli. To je něco jakoby s tím hardwarem. Normální softwaráři jakoby mají problém sestrojit nějaký kus hardwaru. A tím pádem je dobrý se spolčit s nějakým hardwareářem, který je schopný vám ten hardware udělat. Takže my jsme udělali něco podobného. Abych to nezamluvil, ještě ten obsah. Potom bych přistoupil jakoby k tomu přímo, jak jsme implementovali ty algoritmy, kterými jsme získali, jak jsme je implementovali pro jednotlivé platformy. Nejdřív bych popsal platformu Android a pak bych popsal platformu iOS. Tak když začnu s popisem té aplikace Hearing Aid, ono je to poměrně výstižný. Je to v překladu sluchadlo neboli naslouchátko. My když jsme začínali s tímhle projektem, tak mě bylo velmi důrazně řečeno právě od toho člověka, který nám tam přinesl to know-how, že nesmím nikdy použít termín naslouchátko, protože to je úplně něco jiného. To je nějaká taková ta trubka středověká, kterou si dáte do ucha a slyšíte. Takže je to prosím sluchadlo. Takže tady to sluchadlo je aplikace, která je poměrně dost jednoduchá. Tady ten screen, jak tady je, tak je jedinej. Víc jich tam není. Vlastně ještě tam je takový íčko a to ukáže jakože, kdo to udělal. A tam je prostě logo naší firmy jenom. A ještě nadace Vodafone. No ale jakoby poměrně dost práce jsme si dali ne s tou grafikou, ale s něčím jiným zase, co je prostě v pozadí a není to aktuálně vůbec vidět. Takže ta aplikace funguje tak, že ten člověk, který má potíže s tím sluchem, soustředili jsme se na lidi, kteří mají lehký až střední problémy se sluchem, tak si pořídí sluchátka, nejlépe nějaký kvalitnější, my přímo jakoby v popisu té aplikace doporučujeme nějaký konkrétní typy sluchátek, který se dají použít, a připojí se do telefonu, telefon položí na stůl a dá play, to je celý. Pak se začnou prostě už spouštět ty filtrovací algoritmy, který už mu tam z toho mikrofonu pouštějí ten vyfiltrovaný zvuk. Kde se to dá použít? Tady ta aplikace je na App Store a na Google Play za $1. Udělali jsme to na schvál velmi levný, aby to pro ty lidi bylo hodně dostupný. A dá se to použít například v těch případech, kdy tomu uživateli dojde baterka ve sluchadlu. Jo, prostě ty lidi, tady ta cílová skupina se snaží nějakým způsobem nacházet další varianty, které můžou použít, když jim nefunguje zrovna to sluchadlo. Nebo prostě někde jinde. Takže jakoby za tady tu aplikaci jsou poměrně dost vděční, že to vůbec existuje. Proč jsme si mohli dovolit do toho se vrhnout? Já už jsem to zmiňoval, my jsme se spřáhli s expertem, který dělá kochleární implantáty v nemocnici Motol a přímo jakože programuje tady ty sluchadla. Takže my jsme jakoby ho vzali do toho našeho týmu a díky němu jsme byli schopni vlastně, aby on nám tam nastavil všechny ty filtrovací algoritmy. Takže díky němu my jsme vlastně získali to potřebný know-how. Tak když začnu nějakým tím technickým backgroundem, tak první z těch věcí, kterými jsme museli udělat, je, aby jsme od toho experta získali nastavení hodnot těch jednotlivých filtrů.
To byla úplně nejdůležitější věc, protože na tom filtru to vlastně celý spočívalo. A dělali jsme to tak, že jsme si nahráli x nahrávek lidských hlasů a z těchto nahrávek on nám vlastně udělal, v MATLABu nám vytvořil nějaký filtr, který my jsme nakonec museli plně překopat, protože sice MATLAB má skvělou funkci exportovat do C, ale ta je naprosto nevyužitelná. Takže my jsme jako nakonec jsme prostě použili ty jeho koeficienty, který on dokázal jakoby z toho získat a použili jsme nějaký Butterworth filtry, které jsou v C už prostě dostupné. Takže jsme použili tady ty věci. Mě by se docela hodil ten prezentér, protože tady to je fakt otravný. Tak další věc, které tam byly, nebylo to založené jenom prostě na těch filtrech, ale použili jsme i jako obecnější věci, a to bylo, když jsme chtěli odstranit statický ruch, to je věc, kterou jsme řešili. Například, když jako sedíte někde v kavárně a někdo seká trávu vedle. Jo, tak ten hluk je poměrně otravný, nic neslyšíte a prostě je to špatný. Takže my jsme použili rychlou Fourier transformaci, která zjistí, jakože kde je jakoby nejintenzivnější ten zvuk, a ten jsme odstranili. Potom jsme použili ještě echo cancellation. My, když jsme to začínali prvně na tom Androidu, to už je poměrně dávno, tak jsme chtěli podporu Androidu 2.3. Takže, já nevím, jestli to androidáci si víte, jakoby echo cancellation je od Androidu nativně až od verze API 16. Takže my jsme se tím docela dost zabili, jakoby na tom Androidu. Já s tím budu pokračovat, protože jsme si říkali, Android super, budeme to dělat pro Android. Udělali jsme si výzkum, 80% lidí, který má problémy se sluchem, má telefon Android. Super, tak jo, tak to použijem, skvělý. No, takže první verzi, kterou jsme udělali, byla klasická, napsaná v Androidu, měli jsme tam nějaký ty filtry, nějak to fungovalo, mělo to nějakou latenci. Říkal, jako, tak zkusíme prostě tu latenci nějakým způsobem snížit. Tak jsme to přepsali do Native Development Kitu. Tak jsme to celý hodili do C-čka, fungovalo to. Latence se snížila, měli jsme nějakých úžasných 50 milisekund. To je skvělý, to je dobrý čas. Takže to byl čas ale jenom jakoby na přenos ze vstupního bufferu na výstupní toho zvukového paketu. Takže prostě přišel zvuk, rovnou se hodil ven a tady ta cesta trvala 50 milisekund. Testovali jsme to na našem referenčním telefonu a to je Samsung Galaxy Note. Je to dvoujádro 1,2 GHz, což je jakoby, není to úplně špatný stroj. No, a potom, když jsme tam přidali ty filtry, tak jsme se dostali něco pod 100 milisekund. Přidali jsme něco dalšího a pak jsme museli ubírat. Takže u toho Androidu prostě jsme nakonec nechali jenom ty filtry, protože FFT ani Echo Cancellation, když jsme tam přidávali, tak ta aplikace nebyla použitelná. Jak jsme se dostali nad 100 milisekund, tak jsme to prostě museli uzavřít. Jo, pak jsem jakoby, když jsme to testovali na těch cílových uživatelích, tak když jsem jim přinesl tu aplikaci, a testovali jsme to s nima, tak pro ně to byl fakt velký problém. Pro nás byl největší problém to, že my když jsme mluvili, tak jsme to slyšeli jako v těch uších až 100 milisekund později. Tak jsme tam přidali super feature, že když člověk mluví, tak si zmáčne pauz. Takže prostě neslyší sebe. A když to pak odmáčne, tak zase poslouchá to druhýho. Jo? Ale potom, když jsme to testovali u těch lidí, kteří měli problémy s tím sluchem, tak jsme narazili na to, že drtivá většina, nebo všichni ty lidi, se postupem času naučí odezírat z rtu. Jo, takže oni, jak koukají na toho člověka a odezírají z těch rtů a najednou to slyší jakoby s tím zpožděním, tak pro ně to bylo úplně to samé, jako pro nás, když jakoby to slyšíme sami sebe o těch 100 milisekund zpožděně. No, takže jakoby jsme změnili ten use case na tuhle aplikaci a tuhle aplikaci jsme použili nebo bude použita pro ty lidi jenom v případě, že třeba se dějí u televize, v kině nebo něco takového, kde se přímo nemusí soustředit na to, jak ten člověk mluví. Takže tímhle jakoby jsme uzavřeli ten Android, tam byla prostě kritická ta rychlost přenosu. Tak jsme si řekli, že by mohlo být zajímavý použít iOS. Já jsem tam dal toho pána, já jsem si vygooglil evil Steve Jobs a vyjelo mi tohle, ono totiž jakoby, tady ten Android a tady. Se snažil, jsem to dělal včera celý odpoledne. Tak, použili jsme framework Amazing Audio Engine, který je postavený na Core Audio. Strašně nám to usnadnilo práci, udělali jsme to hrozně rychle prakticky. My, jak už jsme měli to know-how, co se týče těch filtrů, jak už jsme měli ty koeficienty, které se tam dají nastavit, tak to ten Amazing Audio Engine přímo umožňuje vkládání filtrů. On jakoby umožňuje jakoby vkládání standardních filtrů, takže jsme se na tom taky trošku rozsekali.
protože jsme museli hodně upravovat jakoby celý ten framework na to, aby jsme tam mohli vložit vlastně ty naše filtry. Že to neumožňuje úplně jako všechno. A stejně jakoby nám to ušetřilo strašně moc času tady to. Takže jsme tam nahodili ty naše filtry a u tohohle se nám podařilo vlastně snížit tu latenci pod 10 milisekund. Jo, to znamená, že tady ta aplikace je normálně použitelná, protože vnímání jakoby nějaký latence je od 10 milisekund a vejš pro ty lidi. Takže tady ta aplikace už byla úspěšná a jediná nevýhoda u té iOSové aplikace je, že ta cílová skupina tady ty telefony nemá. Že tam je prostě většina těch androidích telefonů. Ale to nevadí, protože ty lidi, kteří jsou schopní si zaplatit za sluchadlo 40 tisíc nebo víc, což jsou normální ceny těch sluchadel, jakože lepší sluchadel, tak jim nedělá vůbec problém prostě si kvůli téhle naší aplikaci koupit nový iPhone. Nebo starý, to je jedno, prostě iPhone. Tak, abych to nějak shrnul, na iOSu měli jsme to výrazně usnadněný, měli jsme už nějaký know-how a díky tomu Amazing Audio Engineu jsme to fakt dokázali urychlit, takže ten release byl fakt hodně rychlej. Na Androidu byla jednodušší implementace toho filtru, protože jsme to psali přímo v C-čku, takže jakoby tam jsme si to napsali sami, všechno jsme si to implementovali, takže to nebylo tak problematický. A prostě potom ten problém s tím přenosem toho zvuku na tom Androidu. Tam prostě na to jsme nepřišli, jak to udělat. Pokud někdo víte, jak prostě to udělat rychlejc, aby se fakt ten zvuk přenesl pod nějakých 100 milisekund, tak já si s váma rád promluvím, bylo by to skvělý. Napište mi, když tak, na ten mail, který byl tady, a jestli chcete ty fotky nějaký, tak vám je taky rovnou pošlu. Tak jo, díky.